Máme tady předání. Máme tady předání, venku mrzne jako praští. Já jsem si to zvenku vlastně proběhnul minule, takže jdeme rovnou dovnitř. Tak, jo, co je toto? Pěkně, při předání. Jo, to je kuchyňská linka, tak proto. A linka až do boku typuju. Jasná věc, tango, nenatchne, neurazí, v pohodě, stříkaná výmalba, jo, žádný váleček je stříkaná, takže při případným defektu je problém, ale při předání to vypadá mega luxus. Jo, ale tady to mega luxus nevypadá, tady je chyba. Jo, tady je chyba, takže tohle tam napíšem do předáváku, jo, tady je prostě lavor obrovský, velký okna, všechno ukážou, zapravení parapetů, boky v pohodě, tady ještě krásná vrstva, koukám akrylátů, ale v pohodě je to čistý, zcela v poho. Digestor není, bude círu... ne, je, kecám. Je, máme tady pokoj, ale firma má každý rukopis, relativně levné dveře, nenatchnou, neurazí, lišty jsou udělané vždycky na spojku, jsme už probírali. Několika videí, že firma prostě nechce, neumí, to si myslím, že dělal klient sám. Takže... Co se to tady děje? Tady máme nějaký defekt, ale přiznám se, přejdu rukou nic, to je jenom podle mě špatná výmalba a moje mžitky, patrně na tom videu to ani nebude vidět. Hele... Je to tam. Je to podle mě špatně vybroušený. Takže, jo, malý defekt. Umýmal by hlavní obývák, jako prační jednotky, na ty se zeptám. Pěkně. Jo, 37% vlhkost, tepelko, pěkně, jo, prostě termostat, super. Ideálně na Wi-Fi napojený, firma dává vysoko v okna, tím pádem se jí tam ještě krásně vejdou ty lišty i pod, i takhle, jo, prostě dáje vejš akorát, jo. Uživatelsky to vypadá nádherně, ale, pohledově to vypadá nádherně, ale uživatelsky to, ty balkony jsou vejš, člověk překračuje poměrně vyšší práh, jo. Ten práh tady je dobrých 5 cm. A ono jestli 5 nebo 4, je to jedno, jo. Nevím proč. Tak co to je za systém rekuperační jednotky tohleto? Tak to zjistíme za chvilku. To se za chvilku schválně zeptám. Timer on. Se pak nechám podat. To je taky něco vybíhá. Ne, to se mi zdá. Takhle bych neměl stěnu hodnotit, ten defekt tam prostě je, ale když se na ní podívám na tu stěnu kolmo, vždycky bych měl hodnotit kolmo, jak stěnu, tak podlahu. Jo, podlaha klasická laminátovka s jiznanou spárou, naprosto v pohodě. Opět ty balkonky jsou vysoko, to vypadá úplně špatně. Jo, tím pádem lifta může proběhnout kolem dokola a neřešíte tyhle ty, jak já říkám, blbosti vždycky na krajích. No, pěkný. Pěkný, jo, trošku ty boky očistit, ale jako hele, co týče čistoty, okna čistý, jo, jako za mě naprosto v pohodě, jo. Naprosto v pohodě, specifický detail, lišta je daleko od pantu, možná na prst, jo. Firma používá rozšiřovací profily, takže je to prostě rozšířený a je to. Hele, ovládání žaluzek, to jsou nějaký Z-ka. Jsou to Z-ka a není to ovládaný na vypínač, ale je to ovládaný na dálku nebo na telefon. Ty brňo, hustý. Dveře, jak jsme si říkali, je takový obyčejný, lehonký, levný. Ale já myslím, že v pohodě, jo, dobře osazený, nezjistíme značku. No Namek. Značka, klika, jo, prostě to je takový základní standard. Automaticky na podložky koukám. Takový základní standard, který prostě, jak bych řekl, neurazí prostě, jo, vždycky obdivuju.
Ty jo, pana stavby vedoucího telefonu. Wow, pana stavby vedoucího foťák Kodak. Kolik tam můžeme megapixel? 10. Wow. Hustý. Jo, parapet ještě juknem osazený, naprosto v pohodě, malá výmolba tam vybíhá, jinak pěkný, příprava pro zabezpečovačku, ty dveře jsou osazený velice pěkně, jo, když se na to podíváme, parádička. Jo, ten komín, to co jsme říkali v prvním videu na začátku, prostě zavírá tady to místo, má přisávání z boku, takže kamna budou tady někde a zabere vám to prostě kamna, komín a prostě velká hmota, jo, čili vždycky říkám, když je komín ze zhora, je nerezáč, luxus prostě. Navíc vám předává i to, ten kouřovod, ta trubka vám prostě předává to teplo do místnosti. Tady budou kamna, lehký napojení, což teda nevypadá moc dobře a všechno běží vlastně do komína. Jo, všechno běží do komína. Je super tohle. Ty balkonovky, když se podíváte, to jsou 2 metry možná, jo, čili metrovka. Metrovka se štůpem, tyjo, to sebou tady sázet, tady se bude stěhovat, jedna radost. Ale za mě pěkný, to jsme si říkali minule, klobouček. Jo, máme tady dodatečnou izolaci, to je tohleto, od Somfy. Pěkně. A tady další místnost, dveře. Parádička, tango, klasika, jo, zase na podložky už pro jistotu základu koukám. Zloukne ten byl součást, ale tady není co, to ostění velice pěkně. Lehká sádrokartonářská chyba. Výmalba v pohodě, naprosto v pohodě. Jo, říkali jsme si rohy na akrylát, žádná páska, ale to je prostě daný cenou, jo? Jako přes 100 metrů čtverečných za 4,2, tak jako přátelé, páska je sprostý slovo, to ani nemůžu říct nahlas. Další místnost, firma je vždycky známá tím, že tak tady už na podložky nedošlo. Firma je vždycky známá tím, že ty stavební zbytky prostě takhle nechají, jo? Což chápu, jako vomítkovina, naprosto v pohodě, jo? Ale třeba sádrokartonářský unifot, jo? Nebo spárovačka, jo? Potěr na sprcháč, to jsou věci, které firma může použít jinde, že jo? Penetraci, hydroizolaci, může použít jinde, ale on je takhle tady nechal prostě v místnosti, jo? Jo, čili takhle to tady prostě hoši nechají a klient si to vystihuje nahoru. Ale tady opět nemám co, prostě parádička. Jo, prostě pokoj, naprosto v pohodě a já vám řeknu i jak je velký, neřeknu, protože to tam není vidět. Klika, klasika za 3 kg. Jak to, že klika je takhle a není dole. Jo, není to na seřízení, v pohodě. No a podíváme dále. Já se vždycky dívám i na ty skla, jestli jsou čistý, nepoškrábaný. Oh, krásný barvičky, modrá, žlutá, červená, zelená. To je tady kooperační jednotky, jedna nasává, druhá vyfukuje, běží to duo. Nevýhoda rekooperačních jednotek lokálních je vždycky hlučnost. Jo, ta hlučnost tam prostě je a není malá. Jo. Opravdu jako by kooperační jednotka, když máte klasickou centrální s výustkou, tak je naprosto v pohodě. Jo, tam ta hlučnost, to neřešíte. Tak jsme na záchodě. Já už má prasklinka, jo? Když se na to podíváme, taková opravdu malá, spíš výmalbová. Jo? Opět, trošku někde ta cena musí být vidět. Ze zhora není ukončovací lišta, jo, je to takhle prostě ukončený, jak se říká, na prasáka, ale nikomu to vyhovuje. No, jako tady ta lištička je, a tady prostě už není, nevím, no, vypadá to blbě, přijde, no, ale tady opět ten standard je prostě takový, jo, za tu cenu. Prostě to zamáznou do akrylátu a víc se neřeší, bohužel, víc s tím já neudělám.
Jo, neudělám. Jo, záchod zasilikonovaný. To je jako místo. Bezokrajová, super. Ale to není co vůbec. Vůbec není co. Zasilikonovaný, krásný, průhledný. Paráda. Zespoň paráda, není co. Možná se budete divit, není tady WC zamykání, to je pouze na klíč. Aj. Tak, ještě se podíváme tady na ten rozvaděč. Pozor, ta firma, co jsme se dívali, tak vyloženě jako neškudlí, jo. A bohužel to nedokážu teďka demontovat, ještě bychom se podívali dovnitřku. Ale, no, neškudlí, no. Nebo proudový chrániče, nevíme jako co ovládají, to všechno asi zjistí. Mini rezerva. Tepelko, to je zajímavý, tady to je jinačí člověk, který tohle to dělal, protože v těch předchozích realizacích byl ještě rozhodně další podružnej, třeba na to tepelko. S většíma rezervama, jo, tady těch rezerv moc není. Koukám, že proudový chrániče, ty se tady nekonají. Ale pěkná nálepka aspoň. Jak se říká, to byl vtípek, snad technické místnosti, malá, 2,5 na 2,5. Jo, tak na tohoto se ještě podíváme, hele, tepelko nám tady vyšlo teda tip-top na dveře, koukám. Jo, tady ze vzadu, já myslím, že v poho. Jo, tady není co, to je v pohodě, hele, chci podlohový rozvaděč, no, dostanu se tam, stuha ale dostanu. Tepelko, pro termu mám takový pocit, bylo. Neviděl jsem, no nikdy jsem to viděl, to je nepodstatný, tohle to znáte z ovládání. Možná kotl pro termáckýho, šup takhle, direkt nahoru. A ty brďo, pěkně. Tak to je toho máme teda. Jsme kolem Prahy, odsolovací zařízení, sůl, nádhera, nebude to dělat návrná konvice. Jo, paráda, není co. Tak jsme v koupelně, tady bude pračka, klientovi jsem doporučil udělat revizní dvířka, aby bylo vidět na sprcháč, na žlap, jo, nesmyslně vysoko, měli být níž ještě o tu řadu, no ale už by člověk asi chtěl moc. Záchod, natěsno, ale dobrý, ale podíváme na ty silikony, roh pěkný, silikony, nešetřilo se s nima, spáry mega, nešetřilo se s nima, jo, no, ale jo. To plný žebřík, pouze elektrický, tak tohle to je síla teda. Nevím, proč nepoužili 40, dal se použít 40, ale nedali jsem. To je hodně nahňásaný teda. Ta 60, no, mohla by 40, jo. Máme tady teplovodní podlouvku, elektrický radiátor. Navíc šňůra bude hodně nízko, ale je s termostatem, je v antracitu, trošku sedí k tomu, horší vývoj byl bílej. Ale za mě dobrý, vždycky doporučuji elektrický žebřík. Ty kombinované žebříky, které se dávají u tepelek, jsou nesmysl. Tomu si povíme jednou v nějakém special videu, proč ne kombinovaný žebřík, jo, v dnešní době. Nedělat. Utínul bych za to ruce, někdy si to klient nechá vymluvit, takže natočíme special video na tohle téma ještě. Jo, proč nedělat topný žebříky teplovodní neboli kombinovaný. Jo, to je pěkný. Tady to je pěkný, tady se to povedlo, jo, šlap s dlažbou, moc pěkně, hledáme se na konci sprcháčový test. Jo, je takovej walk-in, ne walk-in, jo, půlka je otvíraná, půlka ne, ale šáhnem a je to mokrý vrhu uteče, takže to chci akorát přetěsnit, jo, krásně vyšlo. Ten styk, říkám to dobře, jo, ten styk, dřevo versus tmavá šedá, krásně to vyšlo na rozhraní. Paráda tady taky krásně na rozhraní. A myslím, že pěkný, jo. Došáhnu, super, kdyby byla klika nahoře, ještě bych došáhnul, už by to bylo horší. Tam je koupelna v pohodě, malá spárovačka. Vypadaná, jo, takže lehce přespárovat, zbytečně široký žebřík mohl být užší a delší. To je vše. Jo, takhle to je. Pěkně. Půdní schody.
Jukneme nahoru, jak to tady vypadá. Hele, odřezávaný rož tady je. Výborně, odetrávaný rošt, takhle to má být, jo, prostě když OSBčko, OK, ale ať je odetraný, ať je tam je prostě ten rošt. Jo, a tady nic nevymyslíme, chycenej komín, krásně, pěkně, tamhle nějaká potvora, hele, cetlo, liště, není co, jo, uložený prostor, plácnu, 5x4, to je víc než 5x4, to je možná 8x4, 20, 30 metrů čtverečných. O, pěkný, hele. Máme předáno. Chybky. Výmalba ve dvou pokojích. Sádrokal ten, že trošku tam vystupoval ten spoj. A co tam bylo ještě? Myslím, že to je snad i všechno. Jo, v koupelně prosakující sprcháč, takový evergreen klasika. A dospárovat v jednom místě. Ale jinak nic. Jo, přátelé, jinak nic. To je za mě sakra dobrý. Samozřejmě, vidíte tam takové jako malé chybky, které by jinde asi neprocházely. Jo, třeba v těch, na tom záchodě ze zhora, jak zakončený ten obklad, jo, poměrně hnusně. Jo, ale na druhou stranu berte to, prostě jsme přes 100 metrů čtverečných za 4,2 s tepelkem, s 20 na fasádě, 40 cm izolantu ve stropě s dvouma lokálníma rekuperačníma jednotkama. Čili dobrý standard. A vím si, že to je včetně těch více prací. Nahoře pochozí půda, kamenný obklad na fasádě, jo, a to všechno je za 4,2 nebo 4,3, jo, v roce 2023-2024. To si myslím, že je prostě bez deal, jo, myslím, že běžná cena, kdyby teďka klient udělal výběrko, nebo v loni udělal výběrko, protože ty ceny teďka stojí, jo, nikdo se nedovolí zdražovat, to by bylo hodně hloupej, a vy, stavitelé, co strašíte klienty, pojďme rychle podepsat smlouvu, budeme zdražovat třeba od nového roku nebo od nového kvartálu. Kecáte, jo? Jsou to keci, prostě nikdo si nedovolí zdražit. Takže jako za mě poměr cena výkon nepřekonatelný. Takže stejně jako v tomhletom videu, při předání málo chyb, je pěkně uklizíno a já jsem spokojen, jo? Takže opravdu klobouček, já už se na Borce těším příště, zase u nějaký povedený realizace za dobrou cenu, jak se říká. Mějte se hezky a dřevostav vám zdar.